Poďme ešte na sport. Pozornosť futbalových fanoušků se po reprezentaci znovu upírá do Plzně. Senzace ligy se připravuje na poslední část sezóny. Tým kolem Pavla Horváta tak blízko titulu ještě nikdy nebyl. Německá policie zřejmě zmařila bombový útok poblíž fotbalového stadionu Borussia Dortmund a už dokonce zatkla muže, který je z něj podezřelý. Sobotní bundesligový zápas s Hanovrem se tak hrát bude. Tolik zprávy, já teď předám slovo Michalovi Jančaříkovi a vy se dobře dívejte, jak to vypadá, když Tomáš Matuška přijde pozdě do práce, pozbírá v maskérně všechny žiletky a uteče. Určitě se na Michala dobře podívejte, já myslím, že vám to určitě neuteče. Co se...